Když se řekne sibirský husky, většina lidí si vybaví krásného psa s modrýma očima a vlčím vzhledem, ale málo kdo ví, že právě tato rasa se stala klíčem k jednomu z nejdramatičtějších příběhů přežití. Příběhu, který se odehrál na začátku 20. století v drsné krajině Aljašky. A jeho hlavními hrdiny byli dva psy, Togo a Bolto. Píše se zima roku 1925. V odlehlém městečku Nome na západní Aljašce vypukla nebezpečná epidemie záškrtu. Nemoc rychle zasahovala děti i dospělé a jedinou záchranou bylo sérum. Jenže to se nacházelo stovky kilometrů daleko ve městě Anchorage. A cesta tam byla v té době prakticky nemožná letadla. Nelétala kvůli šíleným mrazům a sněhovým bouřím, vlaky se do těchto míst nedostaly. Jediná naděje? Staří spolehliví tažní psi a jejich mašeři. Rozhodlo se tedy, že vzácné sérum bude dopraveno pomocí štafety saní. Této události se později začalo říkat Serum Run, závod se smrtí i se samotnou přírodou. Do akce se zapojili desítky mužů a stovky psů. Každý tým musel urazit svůj úsek v pekelných podmínkách, přes zamrzlé pláně, zasněžené hory a ledová jezera. Teploty padaly hluboko pod -40 a když udeřila vánice, nebylo vidět ani na pár metrů. V téhle chvíli vstupuje na scénu Togo. Vedl ho slavný mašer Leonhard Seppala, muž, který celý život zasvětil huskym. Togo nebyl nejmladší, měl už 12 let, ale byl neuvěřitelně zkušený, inteligentní a odolný. Právě on dokázal dovést svůj tým přes nejdelší a nejtěžší část celé trasy, více než 400 kilometrů. Seppala a Togo čelili smrtelným nebezpečím. Museli přejít obrovské zamrzlé jezero, které praskalo pod nohama, a přežít sněhové bouře, kdy nebylo vidět, kam vůbec jít. Jen díky instinktu a vůdcovským schopnostem Toga se nestratili a dokázali doručit sérum na místo, odkud ho mohl převzít další tým. Bez nich by se lék nikdy nedostal. Dostatečně blízko k cíli. Když už byla štafeta téměř u konce, přišla na řadu poslední část cesty. A tam zazářil jiný husky, Bolto. Jeho mašer Gunnar Kásen měl doručit sérum do samotného Nomu. I tahle poslední etapa byla nebezpečná, vánice, ledový vítr a unavení psy. Ale Bolto vedl svůj tým pevně a spolehlivě až do cíle. A tak se stalo, že když lidé v Nomu uviděli dorazit saně se sérem, v čele běžel právě Bolto. On se stal symbolem celé záchranné mise, jeho jméno znala brzy celá Amerika a jeho socha dodnes stojí v Central Parku v New Yorku. Ale skuteční znalci vědí, že hrdinou byl i Togo, možná dokonce tím největším. Protože zatímco Bolto zvládl poslední úsek, Togo odvedl tu nejdelší, nejtěžší a nejnebezpečnější část celé cesty. Jeho odvaha a síla byly klíčové. Oba psi ale navždy zůstali symbolem husky, síly, vytrvalosti, věrnosti a odvahy. Díky nim byly zachráněny desítky životů a vznikla legenda, která se vypráví dodnes. A takže, když se díváme na husky, jak si hrají na zahradě nebo odpočívají doma na gauči, je dobré si připomenout, že v jejich žilách koluje krev hrdinů. Krev Toga a Bolta. Dva psy, dva příběhy a odkaz, který nikdy nezmizí.